Další větou od jedné z antických superhvězd bude takzvaná Ptolemajova věta. Ptolemajova věta tvrdí, že máme-li nějaký čtyřúhelník ABCD, tak součin jeho uhlopříček je menší nebo roven součtu součinu velikosti protilehlých stran. Tuto větu lze dokázat mnoha způsoby, my ji dokážeme pomocí kruhové inverze. Protože díky tomu se taky naučíme, jak měřit délky úseček v kruhové inverzi. Na začátek zvolíme kruhovou inverzi tak, aby nám vyhovovala. Takže kruhová inverze nech má poloměr R rovno 1. Tak třeba střed kruhové inverze bude ve vrcholu A. A obecně tedy, když si nakreslíme nějakou takovou kruhovou inverzi, tak se body B, C a D zobrazí do nějakých bodů B šťarou, C šťarou a D šťarou. Ty budou na přímkách procházejících středem A. Nejdřív se podíváme na to, jak se změní velikost úsečky BC v kruhové inverzi, tedy na úsečku B šťarou C šťarou. Velikost BC se dá spočítat pomocí kosinové věty. Takže velikost BC na druhou je AB na druhou plus AC na druhou minus 2x AB krát AC krát kosinus alfa, kde alfa bude teď ten úhel u vrcholu A. Můžeme si všimnout, že když se podíváme na trojúhelník A, B šťarou, C šťarou, tak ten úhel alfa tam zůstává stejný. Takže taky si vyjádříme velikost B šťarou, C šťarou znovu pomocí kosinové věty. Takže B šťarou, C šťarou na druhou je A, B šťarou na druhou plus A, C šťarou na druhou minus 2AB a C šťarou kosinus alfa. No, my ale známe AB šťarou a C šťarou, protože ty máme díky kruhové inverzi, takže AB šťarou krát AB je R na druhou z kruhové inverze a stejně AC šťarou. Ale tu kruhovou inverzi jsme volili tak, že její poloměr je 1. To plyne tedy z toho, jak jsme volili tu kruhovou inverzi, ta se nám hodí. AB šťarou je tedy 1 lomeno AB, AC šťarou je 1 lomeno AC. Když teď dosadíme do kosinové věty pro B šťarou, C šťarou, tak dostáváme 1 lomeno AC na druhou plus 1 lomeno AB na druhou minus 2x kosinus alfa AB krát AC. A teď to stačí jenom vynásobit AC na druhou krát AB na druhou. Tak a rovnou si povšimneme, že AB na druhou plus AC na druhou minus 2AB AC kosinus alfa není nic jiného než BC na druhou z kosinové věty pro stranu BC trojúhelníku ABC. Takže můžeme rovno vyjádřit B šťarou C šťarou na druhou je BC na druhou lomeno AB na druhou AC na druhou. A protože se bavíme o kladných délkách, tak můžeme zmazat všechny tyhle stěnicniny. Takže máme vyjádřenou délku úsečky B šťarou C šťarou, která je obrazem úsečky BC pomocí středu kruhové inverze a těch dvou bodů B a C. To samé můžeme udělat pro další strany, a tedy pro stranu CD a taky pro úsečku BD, protože tu budeme potřebovat. Teď se nám stačí podívat na to, jak se nám zobrazují vlastně ty body BCD. Obecně body BCD se zobrazí na B šťarou, C šťarou, D šťarou,
které vytvoří nějaký trojúhelník. Druhá možnost by byla, že kdyby BCD leželi na kružnici procházející středem, to znamená na kružnici nějaké obsané tomu čtyřúhelníku, tak pak B šťarou, C šťarou, D šťarou by leželi v přímce, protože kružnice Kruhové inverzi procházející středem se zobrazuje na přímku. Tak v případě, že původní body čtyřúhelníku A, B, C, D neleží na jedné kružnici, pak B šťarou, C šťarou, D šťarou vytvoří trojúhelník a platí v něm trojúhelníková nerovnost. Z trojúhelníkové nerovnosti plyne, že B šťarou, D šťarou je menší než B šťarou, C šťarou plus C šťarou, D šťarou. Neboli po dosazení máme z předešlých vztahů BD lomeno AB krát AD je menší než BC lomeno AB krát AC plus CD lomeno AC krát AD. Tak roznásobíme to jmenovatelem, takže krát AB, AC, AD a dostáváme to, co jsme chtěli. Že AC krát BD, což jsou úhlopříčky našeho čtyřúhelníku, je menší než BC krát AD plus CD krát AB. V druhém případě ABCD leží na kružnici a zde B šťarou, D šťarou bude tedy tvořit úsečku, musí platit, že B šťarou, D šťarou je součtem úseček B šťarou, C šťarou a C šťarou, D šťarou. Po dosazení, stejně jako v předešlém případě, dostáváme rovnost a tedy případ Ptolemajovy věty, kdy platí rovnost. To je takový, že museli jsme ošetřit, že B, C a D leží na kružnici procházející bodem A. Takže čtyřúhelník ABCD by musel být nutně tětivový čtyřúhelník. A ještě jeden dodatek. Kdyby ABCD byl třeba obdélník, tak AC je stejné jako BD. Protilehlé strany jsou si taky rovny, takže BC a D označme třeba A. AB a CD jsou si taky rovny. Takže dostáváme Pythagorovu větu. Sice trošku obskurním způsobem, ale pomocí kruhové inverze.